Oni mají i tady. Nemá být už zakopaná v Gíze? Vždyť ona je. Tohle je ta třetí brána. Skvěle. Teď pomocí palubní databáze Moskviča zjistíme datum nejbližší sluneční erupce a potom budu schopná přesně vypočítat, kdy aktivovat bránu, abychom se dostali zpátky do budoucnosti. A co kdybychom prostě kontaktovali Asgardy? Ty nás vždycky vytáhnou z grindy. Taky možnost. Tedy, pokud zrovna nemají svých starostí dost. Prodiskutujeme to ještě s plukovníkem. Každopádně se budeme muset vrátit na loď, Danieli. Není tu žádné DHD. Švýcarský armádní nůž obsahuje mimo krátkovlné vysílačky, 20 metrů drátu, endoskopu, otvíráku na konzervy, šroubováku, kosy, padáku, kladiva, stanového kolíku, vývrtky, pravítka, pumpičky, houpacího koně, vodítka na psa, psa, kotlíku, lžíce a instantní polévky, dokonce i... čepel. Tak tohle jste opravdu, ale opravdu nečekali, že? Prostrni si kuštu hákem! Prostrni si kuštu hákem! Prostrni si kuštu hákem! No to je krám. Jeje, nenechte se rušit. Já jen procházím. Prostrni si kuštu hákem! Prostrni si... chtěl vidět svýma vlastníma očima. Co? Ty?